sportovní přátelé, jeden z vrcholů dnešního večera v kladném kongresotelu VFC Victory Fighting Championship League tady v Ostravě. Čeká nás váhová kategorie do 70 kg a začínáme v modrém rohu. Je to český souboj, borec 23-letý, měřící 178 cm. Primat Čim Praha, jeho domovský klub. A tady v modrém rohu stojí, dámy a pánové, prosím, přivítejte velkým potleskem. Michal Konráda! Jeho soupeřem bude domácí borec z pořádajícího klubu. Má 20-letý, 183 cm vysoký člen Fighting klubu Ostrava. Dámy a pánové, tada! Hold on.
nesváže do toho gardu. Thank you.
Check.
Zaraz, pojď, začínaj, začínaj! Minuta, začínaj! Pojď do něho zaraz! Ukáž, ukáž to! Pojď do něho poslední minuta! Dobře! A znova! A vítězem jednoznačným skóre na body 3-0 se stává